prostě každý závod jsou jiný, ten závodník to bere taky pokaždý jinak. Určitě za mě teďko tuhle jízdu jasný favorit Jason Doyle, ale určitě bych neházel. Určitě bych neházel do koše Adama Ellise, to jsem teď chtěl říct, protože ten jde velice dobře. Adam Ellis nevstoupil příliš dobře do toho pátečního závodu mistrovství Evropy, kdy najel do pásky, tak by určitě rád zakončil veselý ten pardubický plochodrážní víkend. No ale pojďme se věnovat tomu, co se chystá u startovacího zařízení. Bude to velmi napínavá jízda a Petře, měli bychom připomenout divákům to, co velmi dobře ví Jarda Kocek, že kola této jízdy nespočítá na prstech jedné ruky. Jenom dva závody v roce se v České republice. Se jezdí v České republice na 6 kol. Je to malé a velké finále. Finále, říkám to dobře. Tomiček se říká dobře. Tomiček se jezdí na 5, přesně tak. Musel jsem se rychle ujistit, je to tak. Pojďte se podívat na to, kdo se stane vítězem malého finále, kdo si přijde pro ten poslední sedmý pohár. Bude to Matěj Žagar, který jede z Červené dráhy, nebo to bude vedle něho stojící Jason Doyle, kterého jsme tady tak trošku favorizovali. Adam Ellis, to může být velké překvapení, ale Dmitry Berže z Christian Inversen, no a víte, co já s oblibou říkám, mně se líbí ty mladí a Jamon Lici je taky závodník, který by mohl v tom finále překvapit. Ale uvidíme, teď se nám navíc ukáže, jak vypadá dráha číslo 6, protože na tu dráhu jsme strašně zvědaví pro finále a jak se s ní dá odjíždět. Jamon Lici je dobrý starter a uvidíme, jestli dá nějaký podnět Václavu Milíkovi. A pojďme se tedy podívat na malé finále 74. ročníku závodu od Patoušilbu města Patoušilbu, které právě odstartovalo. No a přesně podle předpokladu našich expertů Petra Moravce a Tomáše Topinky do čela nejde nikdo jiný než Jason Doyle. Jezdec, který třikrát za sebou vyhrál Zlatou přilbu, než mu ten triumf v loňském roce vykoušel Polák Patrik Dudek. Pověst o dobré červené dráze potvrzuje v tuto chvíli také Matěj Žagar, který se drží na druhém místě a musí o tu svoji pozici bojovat. No a když se podíváme, s kým bojuje, tak bojuje Simonem Lipsin. Tento závodník startoval od mantinelu. Je tady důležité vědět, že i od toho mantinelu se dá odjet dobře a je dobrá jízda. Kdyby se ve finále podařilo podobně odstartovat Václavu Milíkovi, bylo by to pěkné a jel by takovým způsobem, aby si zajistil stupně vítězů v 74. ročníku závodu o Zlatou přilbu města Pardubice, ale v tuto chvíli musíme říci, že Jason Doyle už si vybudovává v čele relativně slušný náskok před Matějem Žagarem. Damon Lipsy na třetím místě také nikým neohrožován a spíše tam zuří bitva na tom posledním místě. My se tady bavíme o malém finále a jeho vítěz bude vítězem malého finále, ale zároveň bude sedmým mužem konečného pořadí letošního ročníku Zlaté přilby. No a necelé kolo před cílem tohoto malého finále je k vítězství v této jízdě nejblíže Jason Doyle. Odstoupil nám Nils Christian Iversen, takže do cíle dojede pouze pět jezdců. Vítězem této jízdy malého finále se stává Jason Doyle. Na druhém místě za ním Matěj Žagar a třetí příčku vybojoval Jamon Lici. Byl určitě velký favorit, stejně tak jako teda překvapení pro nás a teda všechny, Kevin Wolbert. Pochopitelně bychom to přáli Václavu Milíkovi, ale za mě, já teda už před závodem jsem říkal, že Rasmus Jensen je pro mě letošní obrovský překvapení, protože já jsem ho poprvé viděl letos ve Stráslundu na vlastní oči, jsme tam byli na kvalifikaci. Místo celkově letos prostě je pro něj zklamání a není spokojený s tím, jak dopadl. Zlaté přilby. Takže
jsem šťasten, nevyšla předpověď. Hydrometeoru nevyšlo, nespadla voda nad Cvítkovem a šest jezdců může vyjet za zcela optimálních a krásných podmínek, závodních podmínek k závěrečné jízdě. 32. jízda dnešního dne, poslední jízda celého pochodrážního víkendu v Pardubicích, rozhodne o tom, komu nasadí pan Lejhanec zlatou přilbu. Mluvil tu o tom, že ji nasadil, nebo že měl tu čest nasadit i pouze dvěma Čechům. Jeden z nás sedí, nebo jeden z nich sedí tady s námi ve studiu. Ten to být nemůže. Ten už je v tuhle chvíli trenérem toho druhého, který to být může. A ten si hledá startovní pozici a vy to vidíte, aby si našel tu nejlepší. Samozřejmě hlediště je v tuhle chvíli rozděleno. Je zde strašná spousta německých příznivců, který by to přáli největšímu překvapení tohoto závodu Kevinu Wolbertovi. Ale my všichni víme, že naším favoritem je Václav Milík, ale překvapit může Andrej Lebeděvs, překvapit může Rasmus Jensen, který je skutečně zase na druhou stranu překvapením celé plochodrážní sezony. Timo Lachty prošel závodem nenápadně, i on může. No a Daniel Biuli letos vyhrál drvě Grand Prix. Je to mistr světa v závodě družstev v Anglii z loňského roku. Letos to se mu to tolik, nebo letos jim to tolik nedařilo, ale on má velice dobrou dráhu pro finále a je vynikající starter. Uvidíme, jak to dopadne. Je před námi šest kol, které rozhodnou o tom, kdo v roce 2022 dá na svoji hlavu. Belík tady byl řečeno. Belík, ano. Belík odpadá Lejhance. Je to jeden z nejcennějších belíků, které na světě existují. Nebudeme si s toho už dělat legraci a pojďme se věnovat finále se českého ročníku závodu na zlatou přilbu města Pardubic. Sledujeme Václava Belíka s černobílým oblakem na přilbě, který z vnějšku odstartoval velice dobře a drží se za Danem Biulim na druhém místě. Zezadu tam ještě kouše Jensen. Daniel Biuli na prvním místě. Václav Milík, český reprezentant na místě druhém. Pokračuje už tam pouze pět jezdců a Václav Milík má velice dobrou fazonu. Teď útočí na Daniela Biuliho. Celý stadion vstává a začíná českému reprezentantovi více tleskat. Na třetím místě Rasmus Jensen, který ale už trošičku na tu vedoucí dvojici ztrácí. Daniel Biuli už letos vyhrál dva závody Grand Prix. Mohl by tedy tady alespoň trošičku chybovat, jako v těch následujících dvou závodech Grand Prix, které mu příliš nedešly. Václav Milík příští životní šanci zopakovat svůj úspěch, který se dosáhl před pěti lety, kdy zlatou přilbu vyhrál v 69. ročníku tohoto slavného závodu. Václav Milík stále jeden na zádech Daniela Biuliho. Teď si zkontroloval pohledem dozadu, jaký má odstup před Rasmusem Jensenem. Ten odstup je dostatečný na to, aby mohl zaútočit ještě na Daniela Biuliho. Má před sebou ještě 1,5 kola. Takže stále ještě tam prostor na útok, na tu nejvyšší pozici je, i když Daniel Biuli má dnes velice dobrou formu. Závodníci jsou v posledním kole. Přejme si, aby Václav Milík ještě našel poslední špetky sil a zkusil v té závěrečné zatáčce na Daniela Biuliho zaútočit, což zkouší, ale bohužel neúspěšně. Vítězem 74. zlaté přilby města Pardubic se stává Dan Biuli z Velké Británie. Václav Milík na druhém místě, trošičku zklamaný, sklopil hlavu k řídítkům, ale musíme říci, že Václav Milík zajel skvělý závod a udělal boží atmosféru na tribunách. Celé tribuny stojí, budou samozřejmě tady dělat ovace českému závodníkovi. Byť to bylo druhé místo, tak je to krásné umístění. Václav je trochu zklamaný, ale nádherný závod. Myslím si, že ten závod jsem si zklamaný, protože to bylo fantastická jízda, fantastický finále. De facto se mu nevzdálil ani o metr od toho, co vyjeli z první zatáčky, takže Biuli je určitě výborný závodník, to je budoucnost plochý dráhy, protože je to mladý kluk. Myslím si, že mu 23 let, jak už bylo řečeno, dvojnásobný vítěz Grand Prix letos, takže jako určitě britský šampion, takže určitě to je závodník, o kterém ještě hodně uslyšíme a
A určitě Vencu to mrzí, pochopitelně, protože když jsem ve finále chci být první, chci ten, jak jsme tady říkali, ten kyblík mít na hlavě já, ale myslím si, že podal fantastický výkon a za mě dobrý. Nejenom za tebe, já si myslím, že i 10 000 lidí si myslí, že to bylo dobrý. Tak. I ten obrázek, který tady byl před malou chvíli na tribunu zaplněnou české vlajky, vlají. Radost projevuje i Andrej Lebeděš. No a Václav Milík teď tady diváky baví jízdou po zadním kole, zatímco my můžeme sledovat nejzajímavější fragmenty z této finálové jízdy. Bylo vidět, Petře, že ten start z té vnější pozice okoukal Vašek velmi dobře. Výborný start. Nepodařilo se mu přikryt všech pět jezdců pod ním. Dan Bjuli měl taky výborný start z jedničky a tím de facto vítězil. Václav Milík měl hodně blízko k Danu Bjulimu, ale jeho zkušenost, Dan Bjuli je přece jenom otrkaný v seriálu Grand Prix, tedy mezi tou nejvyšší světovou elitou, ale když se dívám na tyto obrázky Václava Milíka, tak Václav Milík v pátek a Václav Milík dnes, to jsou dva úplně jiní závodníci. Už tady dneska bylo kolikrát řečeno, každý závod je jiný a dnes se to ukázalo. Skutečně tyhle závodníci bavili. Myslím si, že diváci dnes odcházejí spokojenější než ti, co včera odcházeli z fotbalu. To se dá určitě říct. To asi zcela určitě. A hlavně skutečně vždycky má člověk radost, když uspěje český reprezentant. Václav Milík uspěl. Se na mě nikdo nezlobí. To druhé místo dneska v té sezóně, která byla, je vynikající. A naši závodníci, ať už to byl Václav Milík, tak i ty ostatní, prostě všichni dneska vydali absolutně všechno ze sebe a myslím si, že po zásluze budou za chvíli odměněni nástupních vítězů potleskem. Určitě a třeba si to Venca jakoby napraví tu chuť zítra a zítra třeba vyhraje. My už máme reportérku Janu Niklovou ne v parkovišti závodních strojů, ale přímo před hlavní tribunou. The hardest part of tonight was to make the final, and then you know, from there anything can happen. But we made a good start, and after four laps, I was looking for the finish. But it was a long race, but I'm just so happy to get the win. It's such a historic meeting, and just to be here is pretty cool. So to have the helmet now is extra special. Cokoliv. Povedlo se mu odstartovat a dokázal si udržet tu pozici a zvítězit. Možná mu pomohlo i to, že se účastnil toho pátečního závodu mistrovství Evropy. Každopádně je si vědom to. Určitě pro mnohé zahraniční fanoušky tím jasným favoritem, pochopitelně pro nás, byl favoritem Václav Milík, Honza Kvěch a ostatní čeští reprezentanti, ale určitě Dan splnil tu roli toho favorita. Hanes je sportovec. Zahodil čepici. Ježiš, teď na to sáhne těma špinavýma rukavicema. Tam je vidět vždy, když pardubický klenotník Pavel Lejhanec závodníkům vysvětluje nesahat na tu přilubu, nesahat. To tím, že jim nedostává bílý rukavice. No, což také občas dělal, možná má nějaké v kapse a nakonec je vytáhne ještě. Ona ta přilba bude trpět, protože samozřejmě vítěz, kterým je Daniel Bjuli, bude mít ještě možnost jet čestné kolečko na novém motocyklu, nové značky ESO, o kterém jsme tady už hovořili. Myslím si, že ta přilba ještě utrpí další, jakoby trošičku újmu, že určitě kluci ho skropí šampaňským, takže ta helma bude ještě pokropená šampáněm, takže určitě, možná se ještě k panu Lihancovi vrátí, aby ještě přeleštil. Já znám pana Lihance, on to všechno má u sebe v kapsách a ve chvíli, kdy Dan Bjuli bude stát na tiskové konferenci, tak samozřejmě už můj bude leštit. Ono je dobré, že tady vlastně, když si sem zveme ty hosty, včetně pana Lihance, tak dostaneme instruktáž trošičku o oborech, ve kterých nejsme úplně doma. Já jsem si myslel, že ta přilba je hodně tvrdá a inženýr Lejhanec mě vyvedl z omylu, říkal, že stříbro není zas tak úplně tvrdý kov. Věř mi, že když máš na hlavě, tak je hodně tvrdá. To věřím. Nevím, třeba se už zlepšilo to polstrování od toho roku 96? To nevím, ale určitě je hodně tvrdý.
tady přesně to, co jsem říkal. No, tohle je přesně ono. Myslím si, že pan Lehanec právě teďko brečí. Myslím, že si musel vzít zvýšenou dávku léku na tlak, aby přežil to, jak se závodníci chovají k této cenné trofeji. Ta je pěkně skropená a teď ještě nezbytná dávka šampaňského za kombinézu. Ještě, že Dan Violi nejede zítra to míčku v memoriál, to by tam byl trochu cítit, když to řeknu. No je to určitě škoda, že nejede memoriál, ale myslím si, že do budoucna určitě se seze. On nepojede, já vím, že by tam jel, ale on odjíždí do Švédska na finále švédské ligy, takže to je důvod, proč Dan Violi nejede zítra.